Metropolitní divadlo Praha zahrálo pro děti z mohelnických základních škol muzikálovou pohádku s kouzly a světelnými efekty pod názvem Čarodějnický učení. V režii Dany Bartůňkové se představili herci Barbora Erichlebová, Milena Soukupová, Petr Stehlík, Dan Koťan, Ondřej Brejcha, Dana Bartůňková, Nikola Ďuricová, Martina Černá, Jiří Krejčí, Lukáš Korfoň a Matouš Zach. A jaký byl děj pohádky? Do kraje až na konci světa po dlouhé řece připluje košík s malým chlapcem jménem Melory. Tam odedávna žijí dvě čarodějnice, Euforie a Třeštice, které se chlapce ujmou a vychovají z něj malého čaroděje. Ten se ve světě lidí potká se záhadnou dívkou Kirké, která mu pomůže v jeho pátrání po tom, kdo je a proč byl jako nemluvně poslán po řece. Cestu se mu snaží překazit tajemné bytosti. S pomocí svých tetiček čarodějnic a pomocí kouzel, která se naučil, se mu snad podaří najít svůj příběh a svůj osud. Kouzelnické efekty v představení vznikly ve spolupráci s kouzelníkem Michalem Kožíškem.